Ahoj, dobrý den. Díky AAA Auto. Dneska budete mít jedinečnou šanci podívat se do útro plzeňského stadionu, kam se normálně nedostanete. Tak tady je vlastně šatna soupeřů. Tady je celkem vtipný, že já jsem teďka vlastně v pozici trenéra tady a tady je fotka, jak vlastně poslouchám, takže se možná dozvím něco od soupeře. Pojďte se teďka podívat, já vám ukážu zázemí A týmu. Tak teď vám ukážu šatnu teda, do trenérský ne, tam se dře samozřejmě, tak půjdem do hráčský. Tady někde v těch místech jsem se dával já, je tady spousta nových hráčů, vlastně jediný poslední Mohikán je David Limberský, ten sedí pořád na tom samém místě. Normální fotbalová šatna. Někdy je řev, když se nedaří. Většinou tady byl oslavný řev, protože se dařilo. Mám na tu místnost spoustu vzpomínek, samozřejmě býval tu kulatý stůl, aby si někdo něco neudělal o roh. Tady v tom místě vlastně se dával Marián, což si taky každý z nás bude pamatovat. A je tady prostě spousta skvělých vzpomínek a já doufám, že mě tady čeká ještě spousta krásných zážitků. Tato místnost samozřejmě není jediná, kluci tady mají i svoji hernu, kde jsou šipky, kde si můžou povídat. Půjdeme se podívat ještě dolů do tunelu, kde mají stůl na takový nohejbálek, je to sranda. Tak jdeme. Tak, tady je bývalý atletický tunel, který je vlastně připravený na to, když je potřeba nějakou část třeba tréninku udělat tady, aby třeba hráči, kteří jsou po zápase, nemuseli ven, tak to strávej tady. Máme ještě vyloženě posilovnu, takovou tu činkárnu, kam si můžou jít kluci zamakat. Tady to máme od fanoušků, aby všichni věděli, proč jsme tady a pro koho tady bojujeme. A tady líté boje, útek balů. Musím se zlepšit, to si musíme přiznat prostě. No. Tak tady v podstatě jsou takové lázně, musím říct, že tato regenerační místnost, v úvozovkách místnost, opravdu přesahuje v podstatě jako parametry ligového fotbalu. Pojďte se podívat. Tady mají kluci takový bazén s teplou vodou, kde by měli jakoby smít tu největší únavu. Tady se napustí teplá studená voda, je to na kotníky. A jelikož už je po tréninku samozřejmě, tak je to vypnutý a tady je pára. Tam já nechodím. Tady je normální klasická sauna. Mám ještě trošku teplo. Jediný, kam já vlezu, je možná trochu toho ledu. Když je člověk přehřátý anebo fakt unavený, tak to jsem využíval dokonce i já, že ten led opravdu ty svaly jakoby hned vyléčí. Tady je klasická virpůlka. Je tady spousta místa na to, aby si hráč jako dostatečně odpočinul. Plus máme samozřejmě kluky fyzioterapeuty a maséra, který se o hráče starají. No, tady vlastně vchod na hřiště, kde jsou takový ty poslední chvilky před tím, když má člověk klid, ještě se jako zamyslet nad tím, jak to vůbec bude vypadat, tak pojďte. Ten pocit, když je ten staďák plnej, jo, a když jdeš fakt hrát jenom pro ty lidi, tak je k nezaplacení. Prostě je neskutečný a tak můžu trošku říct, jako, že mi to fakt jako chybí, ale užil jsem si to jako plnohodnotně, ale teďka, když jako to vidím, tak jako musím fakt přiznat, že mi to vlastně chybí. No. Já jsem tady teďko v pozici asistenta Michala Bílka, hrozně mě to baví. A tím, jak jsem jakoby vtažený do té hry, tak stejně jako moc sedět nevydržím, takže občas jako vylítávám, vystupuju, pokřikuju, no. Patří to prostě k tomu, no. Myslím si, že tím zápasem a fotbalem se prostě musí žít, jinak to nemá úplně jako smysl. A tomu mužstvu každý chce pomoct tak, jak může a tohle je teďka moje role prostě. A tady, je to trošku strašidelný a je to fakt jako pro pamětníky, protože tady byl tunel na hřiště.
Tady tudy fakt se chodilo. Tady, když byl první titul, jsme tady udělali, tak vlastně tudy se šlo. Tak tady vlastně jsme v těsné blízkosti staďáků a tady je pamětní místo Brána borců, kde se scházeli ty nejvěrnější fanoušci už v těch dobách, kdy to úplně nebylo takhle všechno slavný a takhle všechno vyšperkovaný jako ten staďák teďka. Tak bohužel už jsem ve věku, že jsem se i já dostal do tohohle místa. Mám tady svoji desku. Vlastně je super, že tady kolem stadionu je spousta míst, kam normálně fanoušci i normální lidi z města vlastně chodí v průběhu celého dne sportovat. Dá se tady jezdit na kolečkových bruslích, hraje se tady beach volejbal, stěna pro lezení. Ale je tady fakt jako spousta věcí, je to tady fakt hezký. Přejděte se podívat. Tak teďka se nacházíme ve Trophy VIPu. Je tady spousta artefaktů z minulosti, z pohárů hlavně, z Ligy mistrů, z evropských pohárů, jak to všechno bylo. Jak jsem říkal, vlastně celou dobu je furt na co vzpomínat a jsem hrozně rád, že jsem to mohl zažít i já. Tenhle ten prostor je pro vzpomínku na první Ligu mistrů. Vlastně jeden z nejslavnějších soupeřů, kterýho jsme vůbec kdy mohli dostat. Barcelona s Messim. Úžasný zážitek pro fanoušky, pro nás na hřišti úplně tolik ne, protože to byl velký fofr. AC Milan, třeba Ibrahimovič, taky celkem zážitek, s těma už se trošku hrát dalo. Prvním soupeřem, kdy dal Marek Bakoš gól, bylo Bate Borisov a s těma jsme vlastně byli v přímý konfrontaci o to, kdo postoupí do jarního kola poháru UEFA. Tam jsme vyhráli 1-0, takže tady vlastně je ten dres, v kterým jsme hráli my v tu sezónu. Bývaly doby, kdy jsem byl na hřišti základním stavebním kamenem, teď už tady máme základní kámen našeho staďáku. Takový vtípek, no. Tady probíhají tiskovky, předzápasový, pozápasový. Někdy bývají otázky novinářů nepříjemný, někdy naopak, když se vyhrává, tak je to příjemný. Můžete si i z těch novinářů trošku dělat srandu. Ovšem v současné době probíhají tiskovky bez novinářů, je to všechno online. Tady vlastně taková chodba těsně vedle hrací plochy a tady je spousta vzpomínek, spousta fotek, který vlastně připomínají dosavadní historii Plzně, takovou tu hodně úspěšnou. Tady zrovna je ten moment, kdy jsme vyhráli titul pro Číšu a ten moment zvolili fanoušci Viktorky jako nejsilnější moment vlastně v dějinách klubů a kdykoliv tady člověk jde, tak si to připomene, je to prostě skvělá vzpomínka. Tady už to zase tak jako skvělá vzpomínka není, tady jsem končil. I když jako taky to bylo hezký, taky tam bylo spousta slz a prostě to byl můj konec, no, fotbalový jako hráče teda. No. Tak doufám, že se vám to líbilo, držte nám palce, mějte se krásně.